Tak hoši a lidičky, jedem nový video, takže hurá. A už je to tady konečně suchý než od minula, takže jedem. Tak pojďme, kolo, pojď, jsi po úpravě, tak to dáš dneska. No, protože mi flaška nevypadne. Tak jedem. Pojď mi, jo, tak, no my jsme v šortkách, takže jestli spadnu, tak ať se mě kolo nepřeje. Aspoň by to bylo zajímavé na videu. No pojď. Klok nechci. Co to bylo? Ono! To ukazuje. Nefunguj. Krásně dneska, se mi líbí. Tak. Nebudu se krávy, chill. To je na cestě? No, jsem salek. Och jo. Tyjo, bažanti. Čo slepice? Jasný to jde, ta šanci, tak. Bang, hej. Tak. Pádem, zase dál. Když začne moje oblíbená část, hoši, pojďte. A dívky.
asi byla. No, zní to jak nějaký zvíře, to na mě běželo. Tak. Žába! Ty obočí jsou ještě jenom funkční, já jsem na tom byl. Měl se to víc video a nakonec nevyšlo. No. Rakouska. To vám tady oj. Dejte, pane, a já jedu. To vám zaručím, že pojedu někdy do Rakouska. A vedem totiž jen kousek. A já bych to vzal lesem a byl bych tam. Totiž, takže. Jsem se rád, že jsem to někdy vzal. Já jsem asi ještě nemohl. Ale třeba na hodinu, jo. Znovu bych se do toho zatím, ale já se kamerou nemůžu dělat, takže no, ale co já dělám? No dobrý. Tak co to bylo? Aj, vyžlutý auto, dám se zbít. '67 to má. Hovno, pardon. Ale 67, no. Ne, že bych ho chtěl, ale je to hrozný tady to číslo. Tady, tenhle rok, 100 Pro, se půjdem taky koupat s kamarádem, natočím si to. Jak tam hezky půjdu. O, tam je docela dobře udělaný. Takže tam bych jednou zajedu a klidně bych tam i bydlel. Dneska to vezmem trošku jinam, než to za chvilku tady ukončím. A my za chvilku tady vyjedeme. Pojedeme dolů na stezku. Takže za to ví další a dívky a já nevím co všechno. Ach jo, další auto. Hovado. No, Brňáci.
pádem, než jsem ho zapl, tak jsem takhle nahoře předtím jel na tom kopečku. No. Za chvilku pojedeme jako draci, hoši a dívky. Jo. Tady jsem minul někde. Že to bylo tamhle. Počkejte, já tam prvně jdu. Tamhle. To je nějaký rychlý auto. Fakt jako hovado. Klidně 80 km. A jak jsem zahl, tak jsem zahl, to byla nějaká džuzna. A jak jsem do ní zajít, tak jsem spadl a prostě jsem skončil až tamhle do toho stromu. Aha. Další auto. Už asi třetí, tyjo. Není možný. Tak nasednem a jedem. Tady já nevím, možná někde takhle zajde, v těch kopřích to bylo. Tak. Zase! No, tentokrát Škodovka. Kdyby to byl brácha. Tak to byl problém. Jo. Pak vidím tu konverzaci. O něčem pokecáme. A než vám pojede, jak se to tam chci být na YouTube nebo ne. On řekne, no tak to vymažu, no. A už teď budem skoro lidí. Já už ani nevím, jak to video dlouho trvá, no. Asi 20 minut, ani ne? Hezky. Ten má rekordní čas tohle. Aj, tam je nějaký pán. Takhle jsem jel. Takhle tam nahoru. A je to fajn okruh. Když pak jedete dál, no. Tak je to ještě